Řadu příjemných zážitků různorodého charakteru mají za sebou pěstounské rodiny, které uplynulý víkend strávily v Holanech. Odbor sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu Litoměřice pro ně ve spolupráci s Domem dětí a mládeže Rozmarín připravil pestrý program. Přijeli sem pěstounské rodiny, které mají uzavřený s městem dohodu o pěstounské péči a jezdí samozřejmě pravidelně na tuto akci, těší se a je to pro nás jako velké potěšení. Jsem ráda, že i město se podílí na této akci, kterou vlastně částečně finančně podporuje. Celkem 37 účastníků bylo 19 dětí. Skvěle je zabavili pracovníci Rozmarínu. Pro malé účastníky připravili výtvarné dílničky, pohádku a celou řadu zábavných aktivit. Jsme dneska si připravili pro děti pískové mandaly a je to opravdu takové kreativní tvoření, kdy se rozvíjí vlastně cit pro barvu, pro kompozici, že vlastně děti si sami určují, jak ten obrázek v té konečné fázi bude vypadat. Takže je to opravdu takový rozvoj té kreativity. Máme na odpoledne třeba připravenou takovou dobrodružnou jako hru v přírodě. Je to o sněhurce, kdy děti budou plnit různé úkoly a na závěr probudí sněhurku. Večer by měl být táborák, bušťák. A zítra bychom měli ještě dopoledne si zahrát s dětma hry, míčové hry v přírodě. Zatímco děti rozvíjely svou kreativitu a sportovní dovednosti, pro dospělé byla připravena přednáška 10 klíčových věcí, které by měl každý vědět o drogách. Přednesl ji vrcholový sportovec Lukáš Bechyně, který má s drogami vlastní zkušenost. V současnosti působí jako výkonný ředitel organizace Řekni ne drogám, řekni ano životu. Město to, že se připravuje dvakrát do roka výjezdové aktivity pro pěstouny na jaře do Starého Týna, které vlastně určeno vzdělávací aktivity a nyní spíš taky odpočinkové a preventivní činnosti. Vzdělávání je povinné pro dospělé, musí vlastně pěstovně splnit vlastně povinnost vyšování odbornosti a je to rozsah 24 hodin za rok. A tyto aktivity, ty preventivní, jsou spíše zájmové. Druhý blok přednášky o drogách byl určen starším dětem a sklidil u nich velký úspěch.